na jeviště, tak vám řeknu, sundejte si ty roušky, ať můžete dejchat. Sorry, nemůžete. Takže mám to jako za úkol vám říct a poprosit vás, abyste měli, nerozumím tomu, ale bohužel to tak je. Takže až se někdo bude dusit nebo omdlívat, tak doufám, že si to bude moct sundat aspoň na tu chvíli. Do toho ještě tady jde ten umělecký dým, jo, abych vypadala líp v tom oparu, aby to bylo takový jako dramatický. Zdravím všechny kamarády, kam až vidím, ano, to je úžasný, mám z toho velikánskou radost. Ke mně do obýváku byste se všichni nevešli, takže takhle to můžeme udělat tady. A to ještě se málem stalo to, že jsem sem dneska nepřišla, protože já jsem to úplně zapomněla. Jak prostě nespívám a dělám úplně jiné věci, tak nějak ztrácím pojem o datech, jestli je 5. nebo 20. nebo jestli je pondělí nebo sobota. Tak když přišel syn ze školy, říkám, tak co pan dneska dělá, je tam pěkně. Tak jsme vymýšleli, že pojeme na zmrzku a pak někam na kolo a tak. A přišla mi SMS od kamarádky, jedný z vás tady, tak večer se vidíme. A já, ježišmarja, to už je dneska. No tak naštěstí jsem to teda jako zvládla, tak jsem tady. A se mnou je tady, prosím. Kamarádka sedí ve 14. řadě. A vy jste kdo, prosím vás? Marian, že jo? Ano, to je taky dobrý, že vlastně jako, když máte ty náhubky, tak já úplně přesně nevím, kdo je kdo. Jenom tak jako tuším. Každopádně ještě po koncertě mám ještě vám říct, že se sejdeme tady, takhle, jak jsou tady ty dveře, ty první, tak ty se otevřou a tam je chodba a tam já se s váma můžu osobně přivinout a přivítat a vyfotit a podepsat a tak dále. Tak ať už nezdržuju a jdeme k uměleckému výkonu. Já jsem si sem pozvala svůj milý klavírní doprovod mého věrného kamaráda, klavíristu, pana profesora Luboše Přibyla. A můžeme začít. Jako první písničku jsme pro vás připravili slavnou skladbu Andrew Lloyd Webbera Pije Jezu. Yeah, Jesus.
Děkujeme vám. Já chci taky říct, že velký dík patří divadlu Broadway a vedení, které vlastně tenhle projekt vymyslelo a který mi tu nabídku dalo. A skutečně dneska stojím na jevišti poprvé po necelých 4 měsících. A je to hezký pocit, hlas je odpočatej. A je to takový, jako kdyby vlastně se nic nestalo, jako kdyby žádná karanténa, žádná epidemie nebyla. Prostě všechno běží tak, jak má dál. Já doufám, že to fakt poběží a že se to rozhejbe a že kultura, i když je tak trochu na posledním místě, tak že zase ožije a že se bude chodit do divadel a na koncerty a tak. Takže tohle to je pro mě velká radost, že se tady můžu zaspívat. Druhou písničku jsme vybrali také ze soudku vážných melodií,